rozsmažené sádlo a tam Já se jdu na sračky, ty máš říkat, jak se to má vařit, jo. Rozsmažené sádlo. Pak smáhneš sádlo, ale to maso vytáhneš A a máš na to ten výpek a prostě zaprášeš tam cibulku, zaprášeš, zamícháš tam kdy tam dáváš to zelí? Ty to zamícháš tam cibulku, že cibule se tam nedává. Ale jo. A pak tam vrazíš zpátky to maso, zamícháš to, to zelí vezmu normálně. To vaří jak takový ten kripl v té televizi. Koupím to, nakládám kyselé zelí, vymačkám z toho tu vodu, ať není moc kyselé. A proplachneš ho? Neproplachuju to, jenom vymačkám tu vodu. A proč to neproplachuješ? No, protože už by té kyselnosti bylo zase málo. A snažím se to zelí rozkrájet na malé kousky, tam nemám ty velké cucky toho zelí. Ale to je na tom nejlepší, ne? Není. Zamíchám to, osolím to, nasypu tam hrozně velké množství sladké papriky a zavřu to do toho tlakáče a jdu s tím do půl. A ještě bobkový list, vole. Bobkový list tam dávám správně. trošku kmínu, ale dávám tam letý kmín, nemám rád ten celý. Proč ne? Protože pak, když do toho kousneš, a ta chuť je najednou strašně intenzivní, tak mi přijde, že ten já myslím, že kolik je tady kurva není. Ano, ve koření, jo. Tím to není, vole. No a potom to jenom, když to otevřeš a to maso už je takové, že když to mícháš, tak se dělá jenom rozpadá na menší kousky, že tak co chci mít vždycky udělat, protože fakt úplně měkoučké. Ale by zajímalo, jestli to někdy dělal, rozmíchám lžičku mouky v deci vody a tu tam doleju na zahuštění. A smetanu, vole. To povařím 15 až 20 minut a pak už tam jenom zamíchám 4 litru zakysané smetany a už to nepatří, zakysaná smetana. Zakysaná. A zastává míchání leve do hajslu. A žádná lajtka. A zastává míchání se probudíme. Já se vlastně fakt vaříš, ne?